Ahoj, zdravím vás z Moravského Špindlu. Cože? Že nevíte, kde to je? No přece Jeseníky, Dolní Morava. A co tady dělám já, Brňák? Kamarádi, tady vymysleli skvělý projekt horských apartmánů. Tyto luxusní apartmány s vlastní zahradou nabízejí soukromí a klid. Pěšky dojdete k velmi známým atrakcím, jako je Bobová dráha, Skybridge a nebo stezka v oblacích. Pozor, už jsou jenom 4 volny. Vysoký standard, luxus, chytrá domácnost. Jak apartmán bude vypadat, to už je samozřejmě na vás. Každopádně součástí každého apartmánu je například tahle krásná kuchyň. A pokud ho nebudete využívat vy sami, tak ho bez problémů na Dolní Moravě celoročně můžete pronajímat za velmi slušný lovek. A bacha, zkolaudováno už bude letos. Jedna věc je skvělá investice, ale co si budeme povídat? Mít vedle sebe dobré sousedy, možná i nové přátelé, je k nezaplacení. O tom já něco vím a proto jsem vlastně já i tady, kvůli kamarádům. Ale nebojte se, já si to u nich vyberu jinak. Je to tady fakt bomba. A pokud to zaujalo taky i tebe, tak kontaktuj Noru. No ale to znamená, že se tady uvidíme.